Čuste lidi, tady je Izmo a vítejte u nové série na tomhle kanále. Tato série se bude jmenovat Dempsey to All Star. Budeme se hlavně snažit o to, aby Dempsey měl dva hrotový útočníky, taky z MLS All Star a taky si budeme postupně upgradeovat náš bronzový tým do zlatého. Vždycky, když vyhrajeme v nějaké hře, anebo Dempsey dá góla, tak budeme upgradeovat toho bronzového hráče o level výš, takže na stříbrný a ze stříbrného na zlatý. Budu to vždycky dělat tak, že si já budu to rozhodnu, kterýho chci upgradenout, anebo vy mi napíšete, kterýho chcete upgradenout. Aby to bylo zajímavější, tak na lávce mám jenom brankáře, takže když se mi někdo zraní, budu muset střídat brankáře. Tak, teď už se jdeme vrhnout na MLS Cup, takže zatím čus. No, takže nemohli jsme jít na MLS, protože to nikdo nehrál, tak jsem šel na Gold Cup. Suarez, jako, já ho mám v týmu taky bych ho mohl používat, ale jako, myslím, že to by nebylo to pravý. Dempsey! And he gets his first goal. Proč do prdele pořád mluví anglicky, je to stupidní. Dempsey dává svůj... Dempsey! Ref! Soudí, tohle musí být červená. Žlutá! Málem mi zranil hráče, který má dělat tuhle sezónu. To nemůže být žlutá. Hele, nějak se to laglo. Zkusíme long shot. Proč jsou tak špatný? Dempsey, lituju tě, že hraješ, no vlastně nelituju, ty musíš v té lize být fakt dobrý. Takovýhle vidláci. O. Ježišmarja. O, to je golman, to je golman. Warner? Ne. Proč? Za co? Za tohle jsem dostal žlutou, jo, a on dostal červenou, teda červenou, žlutou, měl dostat červenou, tohle jsem chtěl říct. Dempsey, oh! Dempsey, ne, prosím, řekni mi, že nejsi zraněnej. Ne, to ne, jen to ne. Burundi z Burundi. Burundi. Warner. On to nedal. No to si děláš prdel, ty jsi... Ježišmajra. Rage quit. A máme tady rage quit. Takže Dempsey s gólem, což znamená, že my si můžeme upgradenout jakýhokoliv hráče. A taky to znamená, že právě teď jsme ve čtvrtfinále štítu mistrů, já tomu říkám Golden Cup, nevím proč, a právě jsme rozdrtili někoho, kdo měl Suareze, hele, někoho jsme prodali, někoho, kdo měl Suareze a zlatý tým, takže to je velký úspěch pro tuhle sérii. Doufám, že se vám tato série líbí, nechte like, koment, jestli se vám něco nelíbí, tak koment, dislike nedávejte, to nemá cenu. A subscribe, napište mi když tak do komentářů, kterýho hráče si mám upgradenout, jestli máte nějaký nápad, protože můžeme upgradenout dva, jednoho za výhru, jednoho za to, že dal Dempsey gol. Takže, tohle by bylo pro tohle video všechno, nazdar a příště. Aj!